noise in the storage room. Should we look? No way. I'm going to get comfortable inside. Fuck. Rychle pryč. Vůbec nevím, kam důčete. Každopádně mě zatím fascinuje, že ty lockpicky tak zatím nebyly nějak jako různý další druhy. Vlastně tam máte vždycky ta v různých jako dva beaty a pak máte tři beaty. To máte jeden vlastně předsazený a pak dva v nějakém rytmu za sebou. Čekal jsem nějaký jako pak už úplně jako haluze. Štěstí nic tady se zatím neděje. Zkoušel jsem od Samarky a jsem příjemně překvapená, že tady pořád 13 plus hodin. Já jsem taky nadšenej. Jsem taky nadšenej. Pozdravuj Samarku. Já to jsem šel úplně blbě, OK. Takže zpátky. Ahoj, budeme se to utěšit cestou, no. Jsem zase, to je parádička. Jo, jako fakt to má nějaké chyby, za chvíličku budu dělat recent, nebo první dojmy z toho na YouTube, přímo tady na streamu, ale to fajn. Myslím, že velký problém to může mít v repetitivnosti, který se docela bojím. Tak, no a tady je to problém. Ten lepičus, no, to je v hajzlu. Tak ještě to můžu tady přeskočit. To by mohlo jít, to by mohlo jít, jestli půjde až sem. To mě tak sere, že ji nemůžu rozbít držku. To se nedá saveovat. Bohužel v těch pasážích ne, no, což je takový nahovno. Ale ono to auto saveuje, takže teď mě vyhodili. To je proto, aby to bylo jako těžší. Zkusíme to ještě jednou. Krása 10 hodin streamu, hra má dohromady s vedlejšími questy, tak 30-40 si skoro v půlce, good job. To určitě nejsem, Tomáši. má 80, pokud to hraješ celý, já určitě chci hrát vedlejšáky, protože mě to baví a objevovat, proskumávat. Myslím si, že i kdyby celý subaton byl až do konce mýho jakoby to plánování, co vlastně já mám pro vás připraveno, což znamená do druhého, což znamená týden subatonu, tak si myslím, že to sotva zvládnu. Přijdeš o reputaci s každým vyhozením. OK. No, takže to pak musíš grandit, což je voser. Tak se režej nemůže rozbít držku. Laco, 39 let, feminista. Když to vytrhneš takhle z kontextu, víš jak, tak prostě... Mám boring, ty vole. Tu máš boring. Tak, co když to zkusíme tady ještě jinouč. Asi nepůjde co. Tak já vůbec nechci tam dostat teda. On nechce zrovnoprávnit. Tradek si moc krát děkuju za dvouměsíční rysa, dejte mu prosím vás nějaký hype, čete. Zatím od nás neodešel a líbí se mu tady, což je super. Vítám tě tady na subatonu Star Warsovském.
Děkuju moc. No a... Prostě potřebuji obejít, no. Tady to nejde. Tady mě vidí příliš daleko, no. Jde fakt za mnou? Mě zase za vás, ne? Nějaký hustý masky tady už, ty brďo. Jsou taky dva, ty vole. Dobře, až to tady jumpnu. Bude tady ta. A já můžu použít jako distraction toho žbudláka mýho. Už jo. Need a distraction, Nix. Ne, to jsi neměl ke mně jít do... Zase dezinoval ty pičo, ty vole. Občas mi přijde, že úrovně dělali dva různý týmy vývojářů. Jo. Jedni z nich mají rádi sousovky a druhý z nich mají rádi hry. Silve, ona začala odcházet. Ne, ona má si podle mě jenom, což jsem nevěděl, asi tam jde o timing, ona má podle mě Nix jenom nějaký jakoby time limit, jako time slot, kdy tam leží. A já si myslím, že jsem ji tam položil, ona dělala svoji práci a pak to vyprchal ten time limit a ona se zvedla. Ale jako přes tu Nix to podle mě půjde. Ještě to zkusím jednou, čete, jo? A pak na to se jdeme do recenze. Já teď mě někdo dokonce viděl, že tam lezu, tak to je skvělý. Někde ho postavit přímo na něj, můžeme to zkusit tady klidně. Jde, teoreticky, tam jsou dva, víš, a já potřebuju je odlákat. Jo, a když je jeden, tak pak už jo, no. Jo, tak to s vámi zkusíme, jo? Okay. Ty vole, ten je tak ser, to se musím vypnout. Těch challenge. Já vlastně můžu tady zase slíst normálně, těžká, teoreticky. Tady zkusím teda, pať tady sem. Dobrý, kde jsem? Ona jde nahoru, do prčic. Trochu přechcela. Tento starost nemá se tam meče? Zatím díky bohu ne. Díky bohu ne, Aperole. Jo, mám zbraň, která je v stun, no. Teoreticky taky. A
Tady mi to zakazuje zbraň úplně, víš. To bylo docela cool move, teda musím říct. Nevěděl, že to má animačku takhle z vrchu. Ten jeden z toho by byl dobrý, no. Taky uznávám. A to dáme. Naučíme se to a pak to budem... Procházka. Růžovým sedem. Někdo tady projít dozadu? Teď to nemůžu číst, se omlouvám. Nobody sees us, right next. Prdele. Mě vidí, mě vidí. Dobrý. To půjde. Snad. Nix, need a distraction. Jsou tam dva. Oh shit, tři. Škoda, že to nemůžu zastavit nějak. Teď kam ten... Je on, tady ten týpek. Hey, so, do you know a slicer named Isla Brand? She's not looking for more work. Oh, I don't want to hire her. I'm a slicer too. I just want to talk. You know what? Suit yourself. Isla, I got some amateur here asking for you. Is this a joke? I'm on a job. What do you want? Oh, my name's Peter. I'm looking for some new slicing tech, and I heard you're the best around here. Děkuji za ocenění. Lucky you. Děkuji Vektore za 10 darovaných předplatných. Děkuji moc. A za prodloužení subatonu zase Wofous. Pokusy Rubigo, Oglope, Permone, Terry Fox, Noexy, Filanele, Eroušku z Akrevalana. Vítejte tady. Děkuji. Tak jo, tak to jsme zmákli. Teď se to doufám aspoň quicksavelo. A udělám ještě jednu věc, já to tady všechno postýluju. Co můžu a jdu do prdele. Teď asi můžu vypadnout možná. Ne, ne, ok. Děkuji moc. Ok, tohle bylo docela hezky napínavý. A jde to. Ten, tam to není jakoby, jak jste začali hejtit, to nebylo řečeno, že ten blaster na stun je jakoby stealthová věc. To je na stun, takže vlastně jako toho člověka jenom sundáte. Teoreticky byste to dalo použít, to je pravda. Ale asi to tak není, takže smůla.
Tady ani to Gčko nejde využívat, což mě trochu mrzí, že se nemůžu orientovat v tom, kde kdo je. Při tom stotu, každopádně. Tady mě v nejhorším prostě už jenom můžou vyhodit. Mně seru, nebudu ho fightit. To by byla chyba. A vypadne Mozart a... Co to je za otravný song? Potřebuji ho poslouchat v X-hodinové smyčce. Dáme si ho hned, jak tady to dojedu. A než... A takové... Bude rychlejší, než jsem čekal. Oh, right, I know. It's over. Co právě takový